Ještě si nezregenerovala po porodu. Nemůžeš si myslet, že budeš dělat všechno stejně jako před těhotenstvím, teď ještě ne? Jirko, máš si mi zastávat a ne mi to kazit. Omdlela jsi z únavy. Málo jíš, málo piješ, staráš se o 3 děti. Jak tě znám, tak určitě děláš na statku. Ne tolik. A stejně by měla jet na nějaké vyšetření, že jo? Ne, to nemusí. Tam jí nic novýho neřeknou. Doporučí pestrou stravu, odpočinek a nepřepínat se. Co tady děláš? To se řekne. Snažím se něco dělat, tak bys to asi jako tak říkala. A Janek říkal, že jsi usnula? No. Jo, takže ty jsi to hrála, ty potvoro. Já jsem to nehrála. Dobře, dobře, hrála jsem to, protože už se to prostě nedá vydržet. Přehání to s péčí? Příšerně. Si myslí, že jsem si něco udělala tím sváděním pramenu. Další velký trik naší kouzelnice Týny. Aha, jsi strašně vtipná. Já by byla jenom ráda, kdyby mi už dělal pokoj. Co ty to děláš? Počkej. Dobrý? Jo, já jsem jenom uklouzla. No, kdybych tady nebyla, tak se mu flakneš o zem. Kdybys tady nebyla, tak se nemusím tak rychle zvedat. No, co kdybych tě odvedla do postele? Julšo, prosím tě. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.